Já tam Když tak to všichni tam bude bět, tak já 5krát skočím tím méčkem. No, já zabiju. Máme vyhraný, že jo? A Fiddle má fear do všech. Hej, wait. A co easy tady? Wait, Meteam. Aha, hleba. Alone. Hey, please help. No to... Kvalitně! Kvalitně To nadhodil. flota Jana. Chleba jsou. A my tam, kolik jich tam je? Ne, My tady jsme taky 4, to víš? nechoď. Jo, jasně. Report. Nemají tam energii. Dělej. Kapa. Ne, teď jsem je vylákal. Teď mám free farm. Teď má, vole... Report is jungler. Bronci. Hej, on má 2-0. Potahá, že? Jdem. Mám blbej, mám